akurát valíme z Považskej, teraz nás čaká 8 hodín cesty. Rám si dal kebab Považský, jak pán. Ako novorodenec veľký. Nič, no, vidíme sa za 8 hodín na špičak. Jak to chutí, Adam, ináč? Bomba. Ja mám také dva herpesy na hube, že sa mi to moc nedá jesť. Ale... snažím sa. Toto peniaze, keď aj za auto, tak toto by si si určite nebol. Po 8 hodinách sa konečne s Marekom blížime na špičák. Ja som tu minulý rok nejazdil, som mal zranené koleno, ale ako hádam, tak trať asi nebude zrovna iná, keďže je rovnaká už aspoň 4 roky. A zajtra máme prvé tréningy, tak to tam s Kysákom odpálime na nových tlmičoch. Snáď to nejako odprúžia a dúfam, že v nedeľu aspoň jeden z nás sa zase ukáže na bedni. Cvični. Jo, tady to je každý rok. A poslouchej, poslouchej. Pětka, nic moc, ale OK. Protected Rider, ale... Oh shit. Oh shit. Bomba. Bonnie Tyler. Právě jsem si naladil brand new King Creek Double Barrel tlumič. Zamykací, rozumíš? Takže ho tady zamknu. Naladil jsem číslo, všechno jsme dali dokupy. Adolf to samý, taky brand new tlumič. A naladil jsem číslo. Ano, taky naladil číslo. Pak to prosím tě přibliž, jak si ho krásně zase ostříhal. Výtvarka, výtvarná výchova. Druhá třída. No a jak je vidět, tak tady máme teď trošku depo, jakoby v depozitu v takovým. Jak v punk stylu. Víš, nejel s náma jednou manažer, tak jsme si chtěli zkusit, jestli ještě umíme jakoby takový ten gypsy life pořádný. A myslím si, že nám to docela jde. Koľko dneska defektov? 4, kamo. Ty rembre! Sakrbre! Co to je kejkáš? Mám být taky na straně.
na manzáru. Ty vole, skoro. Tony Hawk. Včera se mi trénovalo úplně úžasně. Dal jsem si krásných 7 míst a ze 7 jsem 4x prorazil. Takže mám perfektně naježděný vršek, ale dole vůbec nevím, co je. A si to budu tlačit do půlky jenom. Po tréninku za 2 hodiny ideme k Valdu. Všetko nalietané, hlavne skok z mostu, ktorý je tu asi najväčší strašiak, ale nie je vôbec taký hrozný, ako sa zdá. Dneska už ho skočil aj Ondra, pretože dal už iba jeden defekt, čo je úplne lotéria v ňom. Unreal. A celkom nám to ide, si myslím. Na to v kvalde nejak nahulíme aspoň do 5, no, obaja. Tady Adolf bude v naší české televizi. Jo, ja bude tam mít poučko. Z Garminky, nastavený na 100%, skočil všechno. Vypovací jízda, rozumíš, stylovka sama, noha dole, suicide z toho z dřevěného bomby, z mosty. Všechno tam bude, takže se určitě koukejte na ČT4 Sport. Skočil jsem, no, týž 180 a úplně stopka a já. A zase jsem se rozjel. No já jsem právě ta, co jsem vždy vravil, ta s tými drevami dookola. No, tam jsem měl taky dlouho. Tak išel jsem vonku a tam to bylo přesně mokré, tam, kde máš točit. Tak točím a blup, vyplulo mi nohy a po gulách až tam dole do tej lavy. Yes. Ty vole, mi to bavilo do té doby, než jsem zase nespat a nenadával jsem si, ty vole. No ale zrovna jsem zpátka, kámo, fakt v místě, kde se jede, který místo projede za 2 vteřiny a já jsem ho jel asi 30 vteřin. Mňa nebolely ruky, ale úplně jsem byl... No ti říkám, unavený, jak... Ty se hlavně nechtěl vůbec, já jsem stál na startu, jako nechudne, já nechci. No, já jsem byl taky úplně vyřízený. Chybí mi tu. Potřeboval by sem sponzora na gripy, kdyby někdo chtěl, napište mi e-mail, nebo zprávu na mesík. To počasí, neděle, jedeme na finálku. Ne, ještě jedem trénovat, ale má být takhle celý den, tak to bude super. Prosím? Tam ten kobereček bych si mohl vyletit. No já ho nechci právě letit. Malkáš. To je takový jenom designový. Ono zas nechče hodně, jako tolik. Zdar, týme, teda sledující našeho týmu. Máme tady
těsně před závodem a Adolf si modifikuje kolo, jo. Kdybyste chtěli vědět, mění si úhel a říká, že přesně na ten race to bude úplně ono. Sice na tom ještě ne, ale... Na lanovce, když jste to slyšeli, hoši. No, točka s ohradou. Tak mě tam. Před ňou. Jako máš tu lavu takú hrc s tým kameňom. Tak som tam chytil front break. A zničilo mi to až dolu a išiel do toho svahu som spadol. A celý som bol mokrý, lebo tam... No tak to je úplne nejpomalejší na svete. No není. No to je. Není. Takže si v podstatě jako nemohl už nic moc předvést a jel si teda jen tak, že si jel. Dobře, já tě nebudu rád trápit, tohle chápu, že by našlo každýho. Ondra bohužel protočil vozek, tím pádem tady ta velká technická chyba a znepříjemnila celý toho závodění Ondrovi. Tak je mi to líto, Kysáku, to mě mrzí za tebe. Hodně. Jízda byla úplně perfektní. Na startu jsem protočil ořech. Takže paráda úplná. Takže jsem nešlapal celou dobu. Třikrát zastavil a 350krát vycvakl. Jak to šlo tobě? Byl jsi v pohodě, měl jsi trošku lepší výchozí pozici? Ale to je samozřejmě, protože jsi byl rychlej, ale co tě naštvalo? No, strašně mě naštvalo prvá polovica, kde jsem si... Já nevím ani koliko po pětém hrát jsem prestal a teď už kolik krát jsem nastavil. A nevím, možná prostě úplně z toho naštvaní, ještě jsem to chcel bylo trochu pustit a asi to pomohlo.